A co děláš? Co máš hlavou? Je. Já skáču vole v F5. Proč? Protože už jsem nachycený na video, ne? Je. Já to nestínu. No tak pojď, dělej. Kam se mám dívat? Je, sorry. Vole, tam, ty jsi blbec. Co je? Já mám 4 srdíčka. Ale já jsem F5, já jsem nevěděl, že jsem do tebe hitl. Za to ti hitnu pandu. Ne, to jsi už hitl. Ne, já jsem nehytl, vole, ona jenom dělá divný zvuky. Takže čau, já jsem Maška, dneska jsem tohle videa. A dneska se tady se Svencim. Ahoj. A hrajeme hardcore. Ty pičo, sorry. Kamo, a zase. Sorry. Ty uvidíš, že jsem to udělal omylem. Ne, já jdu sám bydlet. A jo, tak čau. Ahoj. No. A dneska v tomhle videu, tak zkusíme postavit něco pro pandu. Třeba najít další pandu. A možná ji rozmnožit. A já jdu těžit železo, a možná můžeme najít diamanty, abychom měli už nějaký armor. A potom se půjdeme bydlet. Ne. Nešlapej mi na zahrádku, vole. Dingy. Jí vole, proč mě zastavuješ? Abys toto hezky viděl. Ale já... Hej, to jsi debil. Co je? Kurva. To mi nevyšlo. No, tak já jdu těžit. Co? Já ne těžit. Stavit. Jo. Takže buď tady bude Skibidi Ohio Riz, což je timelapse, a nebo se uvidíme, až budu mít na kutaný. Tak jo. Já jsem našel kámen. Ty vole, hustý. Že? Já to taky myslím. Že jo, taky. Ale reálně těžím pěknou rudu a tady bychom si mohli postavit fakt barák. Jsi debil? Co je? Vole. No. Ale proč to děláš? Já nic Tam to je nedělám. hardcore. Ale já nic nedělám. Já reálně nebudu hrát. Nic nedělám. Kukote. Když já jsem nic neudělal, co brečíš? Jsem tu já, asi tu taky ty, ne. Potřebuju dřevo, nevím kde ho vzít, pačal jenom bambus, skurvenej kaktus. Zůstaň. To já se nemůžu proplavat, vole. Proč ne? Ježíš, tak tam hejtu. To bych zdechl. Další ruda. Železo, kámo! Konečně. Trocha armoru už tady se dělá. Super.
Ty vole, já nemám u sebe styky. Ani crafting. Tak to je skibidi. Ne, já nemám dřevo. No taky ne. Tak to je konec. Tak lidi, podle mě jsem zabil, no a teďka se jdeme těšit to dřevo. Mě prostě zase zakopal. Já jsem tě nezakopal, co meleš? Vy vole, ty jsi mě zakopal ještě víc. Co meleš, jsem nezakopal vůbec. Vy vole, No, ale já to uvidím na tom. Víš, tak to se posral, ne? co je? Dobře, já ti za to jdu zabít pandu. Ty vole, já tady pro ní těším dřevo. Mě nezajímá. Já Zabiješ, tady pro nás dělám vole věc a ty mi to tady sereš. zabiješ pandu, já zabiju tebe. Tak vole, proč mi tohle děláš? Tohle je hardcore, dostat to není normální survival. No právě. Já to dělám pro lidi, já dělám content, ne? Jako, To není content, vole, tohle není kokotina. já jsem content creator, jako já musím dělat content. A ty jsi kokot creator. And you failed. Vole, proč mě volá mamka? Počkej, proč mě volá mamka udělat kameru? Co je? Co je? Koho tam máš? Nikoho. Tam je Adrian! Vole, tady není Adrian, protože tady byl Adrian. Já jsem ho slyšel. Co jsi jako slyšel? Adrian mi ještě psal, že to nestíhá. Že nemůže se mnou hrát. Kde je Adrian? Vole? Adriane. Adriane, nechceš mi něco říct? Prej ti vzkazuje, že jsi mrtka. No, tak ten má co říkat. Že ještě dosoval, že? Že prej máš rád černý ptáky. Hej, Jo je u tebe. Teďka ne. Ti nevěřím, vole. Ale byl tady, ale teďka ne. Vole, nedělej mě debila. Nedělám, říkám pravdu. Já co tam děláš? Ohio. Prostě random klikáš. To není random. Tvoje máma je random, že jen tak zavolala. No to vůle. Co je? Co je? Co je? No co je? Co je? Můžete se ptát. Ne? Co je? Pojď domů. Pojď domů. Počkej. Pojď domů. Ček, já dělám barák. Tak pojď domů. A jaký barák děláš, vole? No, tady, na stromě. Udělal jsem jako, že zněl schody. A jo. Tak tohle bude náš sklad. Sklad? Ten náš normální barák bude náš sklad. Podzemní bunkr. Jo. Asi. Podzemní bunkr. Tady se bude moc spát, bude moc srát, bude moc kakat.
přírodě. Takové bambusy. Bude to král. Takže lidi, už tady mám postavený. A už tady je i ta panda, ten však tam být nemá, tak to přeskočí, tak to dá. No ale už to mám postavený. A mezi tím dají svanci, tak tady staví dům na stromě. Než vás pustím dál, tak dejte like a odběr. Čekám. Furt čekám. Ještě pořád čekám. Dali jste? Tak dobrý. Můžeme pokračovat. No tobě taky, to se nemusíš bát. Agava, očuva. Ty vole, se lehko. Čeho? Jak tady jsou ty schody, tak já jsem se lekl, že padám. A jo, ty jsi lekl, že Mám hotovou střechu. A jo, to... Je sice Ty jsi lekl, nablokovaný. ty jsi lekl, že tě změkl, a jo, tak to jo. Štěpil. Bacha, skáču. To byl skok. Proč to ničíš? No, já tam dám hlínu. Já jsem myslel, že tady budeme mít jako kdyby nederovej nether portál, aby to bylo hezky. Ne, to se nehodí. Ty jsi mi zkazil plány. Co to umřeš? Bude úplně totálně schybě to dělat. Podívej se na mé schody. Ty vole. Je proč mít lepší cestu ke stromům. A nedoporučuji skákat, jo, po nich. Jo. Takže lidi, tohle video všechno. My se s vámi loučíme. Jo. Barák jsem neudělal úplně, ale jako spravil jsem schody. Nevím, jak bude dlouhý tohle video, doufám, že hodně. Jestli málo, tak jsem debil. A u dalšího videa. Čau. Edited by Jožka.